Otevřel jsem 50 novoročních giftů, ze kterých padá huge a získal jsem tohle. Tak jo, hoši, zatím mám tady připravených 36 tady těch novoročních giftů. Stojí 13,2 milionů, což je docela ranec. Když se podíváme na plazu, tak jeden tady ten gift, kámo, by měl stát kolem nějakých 368 tisíc. Mají novou repku teďka v Big Games, takže upravili to, že se vám neukazuje rozpětí, ale rovnou repka, což je za mě mega OP. A myslím si, hoši, že to jde správným směrem. Že teďka se můžete rovnou spolíhat na repku tady v Peci má to 99 a nemusíte se koukat furt na nějaké value. Tady máme dokonce tady tuhle tu huge zebru, kámo, kterých je už 800 za dva dny nebo za kolik. To je hodně hustý. Máme tady tenhle ten gift za 395 tisíc. Víte co? Mě napadlo, že bych mohl zkusit prodat jednoho huge v aukci za jeden gem a z toho výdělku si potom můžu koupit tady tohle. Takže já dám tady jeden gem. Všichni tady doufám mají gemy. Tak jo, hodil jsem to tam a my mezi tím budeme otevírat, hoši, tady tyhle ty novoroční gifty. Otevřu po jednom, schválně, co tam z toho padne. Vypadá to zajímavé. Mně se to docela líbí upřímně a padly mi z toho, počkej, z toho padají věci jako z Titanic dárku, jo? To je zajímavý upřímně, to jsem nečekal, ale padají z toho trojkové enchanty, OK. Myslíte, že mi z toho může padnout huge, jaká je vlastně šance na huge, kámo? To mě zajímalo, tak počkej, teďka dám takhle a máme z toho poušny, OK, trojkové enchanty tam jsou, máme čtyřkový enchant, který stojí 10 000, ale zatím to nevypadá, že to je nějak worth, jo, musím říct, čekal jsem to trošku lepší. Já jsem teda čekal, že z toho hlavně budou padat exkluzivky, jo? Takže otevřeme si rovnou po čtyřech tady tyhle vajíčka a pojď, co z toho padne a padlo z toho, OK, aha, a to je všechno, padlo z toho hodně, a počkej, tady máme Rainbow Fruit, Coins Potion 4, to už není tak špatný, kámo, to už není vůbec špatný, to se mi docela líbí a my teďka můžeme otevřít další 4, hoši, tak jo, jdem na to, 4 tady máme a pojď, tak co tady bude, vidím to docela dobře, padly tady diamanty 1,5 tisíce, to je docela v midu, aha, nějaké Lucky Eggs, Potiony, hodně legendárních věcí mi padlo, což je zajímavý. Na mého Happy Roka zatím přihodili 3,36 milionů, což je docela hustý. Not bad, upřímně. Čekal jsem, a už tam je 4,4, super, tak si to prodal za tolik, za kolik bych právě chtěl. My můžeme otevřít tady další 4 tady tyhle ty gifty. Takže jdeme na to, schválně, co z toho padne, hoši. A padne z toho něco hezkého, kaš. A vypadá to, že z toho padly samé enchanty. Padlo tam ale nějaký legendární enchant. Aha, to jsou čtyřkové enchanty. OK, čekal jsem, že z toho padne úplně nějaká jako raketa, ale i tak to není vůbec špatný. Takže Happy Rock prodaný úplně ideálně, hoši. Za skoro 5 milionů, což je ranec. A my si tady teďka budeme moct koupit tady tyhle ty gifty, co tady někdo prodává. Je to docela za dobrou cenu, nechci říkat, že to je úplně za levno, jo, protože se to tady docela těžce dá získat, nebo těžce. Jako 400 tisíc není málo, jo. To máte 10 tady těchhle giftů jako jeden huge Happy Rock, což je docela drahý, takže aspoň můžete vidět, kolik jsem do toho dal. Mám tady dva Titanic gifty, které můžete získat právě vy, hoši. Kdybyste chtěli, tak napište dolů do komentářů vaše jméno v Robloxu a já je někomu dám. Vylosuju to třeba za 3 dny a vylosuju to na streamu, takže vylosuju to na jednom z mých streamů. My teďka pokračujeme dál, mám tady nové 2024 gifty zase a otevřu tady 4, schválně, co mi padne, hoši. A padlo mi, co to je? Padlo mi tady docela dost věcí, komety 3, OK, docela v pohodě. Není to vůbec špatný, upřímně. Máme tady nějaké kon 4 enchanty, OK, docela v pohodě. Máme tady ještě nějaké tady tyhle gifty, že bych je koupil, za 400 už asi nechci. Já teďka půjdu zpátky do normální hry a tam dootevíráme zbytek, hoši. Chtěl bych to udělat tak, že bychom otevřeli v té nejlepší lokaci, všechny tady tyhle gifty už a myslím si, že to není vůbec špatný, kámo, nápad. Jinak v popisku máte odkaz na můj Instagram, kde právě probíhá soutěž o 5 huge, hoši, takže neváhejte a určitě se zapojte do tady té soutěže, protože my tady ty soutěže budeme dělat pořád a tady v té nejlepší lokaci si teďka jdeme otevřít tady tyhle gifty. Tady to bude nejhezčí, kámo, tady u tady tohohle a pojďme na to, já se tady rovnou takhle položím, vypínám si autotap a otevírám to za 3, 2, 1, teď. Tak pojď, schválně, co z toho padne, nedá se na to klikat, což je škoda a máme z toho huge. A pojď, co z toho padlo, kámo, toto bude, no, není to vůbec špatný, jo, padlo tady pár věcí, ale teda upřímně, ta cena si myslím, že by měla být trošičku jinší, dával bych to třeba za takových 200k, než, jako, je to nové, takže to úplně chápu, ale, jako, kdyby to bylo levnější, tak je to ještě mnohem lepší, otevřu další 4, hoši, tak, vidíme, jestli tam padne něco hezkého, a padlo nám tady pár věcí, ale zatím nevidím žádného huge, může tady padnout Crown Ducky, která už padla v Pet Simulatoru X, nemyslíte úplně ta stejná, nebo bude mít nějakou změnu, ale to se dozvíme určitě. Teď si tady otevřu jeden tady tenhle ten gift a schválně, co z toho padne. A ukáž, padlo z toho, no, hoši, dá se, ale padlo hodně trojkových enchantů, jeden stojí 200, takže se ta cena úplně nevrátí zpátky, ale že by to bylo nějak extra špatné, se říct nedá. Já si tady otevřu další tady tenhle ten gift a co z něho padne, prosím, kámo, jednoho huge, kdybych získal tady z těchhle těch giftů, tak bych byl mega rád, hoši. Uvidíme, jako sám nevím, co mi padne. Zkusím tady tak ze strany napsat knock knock a bohužel nedostanu se tam, hoši, nevadí. My teďka ale budeme otevřít
otevřít další. Otevřeme po čtyřech znova. A teďka už čekáme jenom na to, až nám padne a pojď. Bude tam Huge, kámo, prosím, věřím v Huge. Kam musím věřit v Huge vždycky. O, nepadl. Nevadí, hoši. To se nic neděje, vůbec nic se neděje, ale my máme ještě posledních 8, ale to není všechno. My totiž budeme mít ještě další tady ty gifty. Takže otevřeme tady po čtyřech, to máme 4 a teďka potřebujeme ještě otevřít poslední 4 a potom budeme otvírat ještě více giftů. Takže OK, dostali jsme nějaké coiny. OK, čekal jsem, že tam budou nějaké party věci, takže to není vůbec jako špatný, ale není to úplně podle mých představ, jako, takže já tady otevřu další 4 tady tyhle ty gifty, kámo. Schválně co padne, hoši, schválně co padne a je tam, OK, bude tam hýč, prosím, hýč, kramdaky, aj, ty o tom jsou pánou hodně málo lidem, když se teďka podívám, tak Pet Blocks mi dal trade, tak počkej, schválně co pro mě mají, hoši, a mají pro mě 25 tady těchhle z těch dárků, kámo, let's go, kámo, free od petblocks.eu, hoši, děkuju moc, takže já nebudu muset jít na plazu a nebudu muset jít zhánět tady tyhle ty gifty, napíším moc děkuju, takže hoši, kdybyste se chtěli podívat na petblocks.eu, tak se určitě podívejte, jako viděl jsem tam, že tam mají fakt levné věci, takže já dám tady ready, děkuji ještě jednou Petbloxu, kámo, mega z toho vážím, takhle mi pomáhají s vydáma, pomohli mi už asi s 6 vydáma, je to mega OP, kámo, nice, tak jo, hoši, teďka my musíme otevřít tady tyhle ty zbylé gifty, máme jich tady fakt ranec, v hodnotě 4 milionů, takže mi dali jakoby 2 huge zadarmo, schválně, jestli mi tady ta crown taky padne, doufám, že jo, takže otevírám tady 4, prosím, ať padne něco dobrýho, prosím, huge, kámo, z těch jejich, kdyby mi padl huge, tak by to bylo mega OP, nepadlo, změníme lokaci, změníme ji na nějakou víc OP za mě, takže půjdeme tady k té tajné lokaci a otevřeme si to, tady je nějaká tajná lokace, nevím, jestli to nebude třeba tunel příště, možná to tak opravdu bude, tak jo, a pokračujeme se, otevřeme si jeden tady tenhle ten gift a spadne, potom si otevřeme zase 4 a pojedeme jako normálně, tak jo, super, to bychom měli a teď už nám zbývá otevřít jenom tady těchhle z těch 20, hoši, otevřu po 8, jdu na to, 8 tady těchhle z těch krásných giftů, co padne, pojď, bude tam něco dobrýho, hoši, prosím, kámo, ať padne hýč, to by bylo fakt OP a nepadl, kámo, nevadí, my ještě změníme lokaci a my máme tady ještě posledních 12, takže to otevřeme tak, že já dám tady 8, kámo, let's go, máme tady 8 tady těchhle z těch giftů a co z nich padne, prosím, hýč, kámo, já jsem za to utratil fakt ranec, třeba je hodně, ještě Petbox mi dal teďka gifty, já jsem koupil 35 tady těch giftů a ještě tady mám Charmstone, padl mi Charmstone, hoši, actually, hodně v pohodě, otevřu Charmstone, jaký to je Charm Royalty, glittering, hoši, ne, glittering je dobrý, jako vypadá dobře, aha, už mám 2, sakra, a dává to diamanty, to není špatný, já se to na někoho hodím už, kámo, na glittering, která se mi bude hodit, který pet, tak třeba od Nikči, tady tenhle ten huge neon twilight wolf, tak jo, hodím se tady na něho jeden a hodím se na něj i ten druhý glittering, protože ho mám furt v týmu, takže Niky, děkuji, že jsi mi ho dala a mám osázeného teďka diamantama, hoši, takže tady je ten wolf a má 2 glittering enchanty, což je super a my tady máme ještě 4 tady tenhle ty gifty, takže já rovnou otevřu, jdeme na to, hoši, šťastný nový rok, napište mi, jaké jsou vaše předsevzetí, tomu nejlepšímu dám nějaké pety, tak pojď, padne mi něco, nepadlo, hoši, to vůbec nevadí, děkuji, že jste se koukali, vidíme se u zítřejšího videjka, jestli chcete, ať otvírám vajíčka s Alčo, tak napište otvírej vajíčka s Alčou, já se vám loučím a to je všechno, čau.